sobotu 12. října se před kulturním domem v Jeseníku nad Odrou konal už tradiční podzimní jarmark. Návštěvníci mohli ochutnat některou z místních specialit, výborný guláš, bramborové placky a zabíjačkové výrobky. Hlavním posláním akce je vytvořit podmínky pro příjemné setkávání občanů, pro které jsou některé výrobky zhotovovány přímo před jejich zraky. Dále výrobci nabízeli čerstvý jablkový mošt, keramické výrobky, svíčky, bylinky a další zajímavé výrobky. Jarmark byl spojen s výstavou ovoce a zeleniny, kde místní pěstitelé měli možnost předvést své výpěstky. K vidění byly tak různé druhy ovoce a zeleniny. V průběhu celého jarmarku hrála cymbálová muzika Jánoš z Rožnova, která přispěla k vytvoření příjemné atmosféry vydařené akce, která se těšila velkému zájmu místních i přespolních návštěvníků. Takže příští rok opět nashledanou. A já si hledám